jenom klacek a proto utratím 100 000 robuxů, abych měl super meč. Abych ten klacek vylepšil, tak musím zabíjet tyhle ty bandity. Bam, bam. Jungle si, co máš ty za zbraň? Bouchale, zrovna jsem tady utrhl nějaký klacek a taky jim tady dávám docela dost přes zadek. Každopádně to vydělávání je celkem pomalý. Co si tady můžu koupit? Ouky, tady jsou nějaký hustý nabídky, lidi, koukněte se na to. Bouchale, já jsem to slyšel. Já jsem to slyšel. Jo, fakt nic nebudu kupovat. Co? Jenom za 30 robuxů na 15 minut? To koupíme, ne, Bouchale? Jo, jo, 3x9, to si koupím. To zní mega zajímavě a jenom za 40 robuxů to hned kupuju. Tak, mám to, jaký budu dávat damage jako teď? Bam, OK, já ji zabijím mnohem rychleji. Oh. Cože? To se úplně násobil, to je paráda. Už mám 6 tisíc, Bouchale, kolik máš peněz? Já mám 13 tisíc a můžu si za ty peníze něco koupit, třeba nějakou zbraň? Kde jsi za tolik peněz? To není přece možný, ne? Však, ok, já to tady ještě jdu trošku pokuchat. Já si tady můžu otevřít peta za 50 coinů. Co tam bude, tyjo, to mě zajímá. Za 50 coinů? Jo, to je mega levný. Mám tam koně, ok. Otevřu si jednou peta za 200 robuxů. Jsem zvědavý, jaký tam bude pet. Už to otvírám, ok, nějaká stromová kočka. Kolikže už máš? 80 tisíc, 90 tisíc. A koukej, co mám já už mám dva pety, co za mnou chodí, junglesy. Oh, nějaká brokolice, paráda, radši kousnout. Ne, to radši ne. Tady tyhle ty ale nedokážu vůbec zabít, tady tyhle ty Dirty Knights. Já bych potřeboval nějakou lepší zbraň, ale kde ji získám? OK, mám taky tu brokolici jako ty. Tady je zbraň za 5000 robuxů. To teď kupovat určitě nebudu. Možná později. Počkej, co tady je za blbý stánek? Bohužel nevím, kde to koupit, tak já si koupím tuhle tu zbraň za 200 robuxů. Nebudu to říkat junglesovi a řeknu, že jsem to. Že jsem to nějak vyhrál. Jungle si, mě už se to podařilo najít, koukej. Počkej, já to tady teďka mlátím, co máš? No prostě tady ta zbraň, ona spadla z nějakého týpka. Jaká zbraň? Však máš klacek, co myslíš? Koukej, Jungle si, tady tahle, která dává damage 1000. Co děláš srandu, ne? Počkej, co to mám já? Já dávám na one hit. Počkej, jak na one hit? A proč já tady mám jenom nějaký takový mečík? OK, koupím si tohle za 200 robuxů. Za to už tady, to přece tady nebudu takhle. Já dávám na jeden hity tady tyhle ty týpky. Počkej, dávám na jeden hity bandity. Tak je dávám na jeden hit. Oh můj bože, Jungle, se už mám 3,8 milionů. Můžeme jít do dalšího levelu, pojď. Tady stojí vajíčko 3 miliony otevřít, tak já si jedno otevřu. Parot? Oh můj bože, já mám nějakého papouška, koukej na to, jak vypadá, Jungle, ten je úplně hustý. Počkej, otvírám taky vajíčko. Já mám jednorožce, ten je 6%. OK, tak to je nějaká legendárka. Jsem dostal legendárku. To vypadá hodně dobře. Koukně, jak jen zabijeme rychle. Bam, pojďte sem, nubáci. Extra štěstí, cože? Na 15 minut, OK, to si koupím to jenom za 40 robuxů, tak si koupím a budu mít pořád jenom legendárky. Tak, tak, hezky to tady všechno vykosím. Kolik už máš peněz, Jungle? Jsi až 60 milionů. Já 41 milionů, ale kupuju si dalšího petíka. Doufám, že... A to je zase nějaký normální. Já se roztočím kolo štěstí. Prašku, teď to říká, ty se to chtěl říct. Co tam mám? Nějaký potion, 3x tlak na 15 minut, paráda. Co, já jsem si to kupoval, já si srandu. Já nemůžu jít ale dál, jak to, že nemůžu jít dál? Jo, můžu, už jsem v dalším levelu, Junglesy. Kolik stojí vajíčko tady? Kolik stojí vajíčko tady? 1 miliardu, anebo 50 milionů. 50 milionů, se zbláznil se. Tak, tak, já jdu rychle vydělat 1 miliardu, Junglesy. Rychle na to vydělám, všechny tady pokosím. Já jsem dostal nějakou kaktusovou pálku. Já mám dokonce lepší meč, než mám teď. Kaktus longsword. A jo, kaktusový meč a je lepší. Ta dává 2000, bam, bam, bam. Počkej, já mám 1,5, kde jsi vzal 2? Měl jsem větší štěstí, já už mám 5 miliard a jdu si otevřít další vajíčko. OK, co tady bude? Škorpion? O můj bože. Rare, já mám škorpiona. Taky mám škorpiona, bam, bam, otvírám dál, otvírám dál. Každopádně počkat, lidi, jestli se nepletu, tak já můžu používat dvě zbraně naraz. Za 200 robuxů, jo, koupím si to, proč ne? To bude vypadat hodně hustě, myslím, že Jungle bude koukat. Jungle si, koukej. Cože? Slyšel jsem něco o dvou zbraních, dělá si srandu. Koukej, já mám meč v každé ruce. Cože, to je legendární teďka. Já už můžu jít do dalšího levelu. Ne, nemůžu, ještě mi chybí prachy. To jsou 20 miliard, já na to nemám. Musím ještě zabít nějaký mumie. Bam, bam, bam. Odklikej si ty achievementy, za to něco je, ne? Oh, za to jsou další penízky, paráda. OK, odklikal jsem si to a jdu do dalšího levelu, Junglesy. Já mám teďka 100 miliard a stejně mi to prostě nejde otevřít. Taky mi to nejde, asi musím ještě víc farmy. OK, ještě tady pokosíme. Já si asi koupím tady tohle, boost bundle za 370 robuxů. Jo, jsou tam všechny ty boosty dohromady, to bude mnohem lepší, než to být takhle rozdělený. Tak, kolik budu dostávat coinů? OK, já dostávám mnohem víc těch diamantů. Junglesy, kolik máš diamantů? 12 tisíc, bráško. 12 jenom, já už mám 15 tisíc. Pojďte ke mně, mumie, bum, easy, easy. Bráško, tady se dá upgradeovat za ty diamanty, už jsem na to přišel. Kde, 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 tady nějaký boss, Junglesy. Počkej, jenom zabiju toho bose, jenom zabiju toho bose. Tak. Počkej, ty jsi mě vůbec nenechal. OK, tady jsou upgradey. O můj bože, co si vylepším? Stojí 25 tisíc, tak to nemám vůbec na nic na vylepšení. To si děláš srát?
srandu, to nemám. Děláš si srandu? Já jsem teďka dostal meč, který má 10 tisíc, bráško. 10 tisíc, děláš si ze mě srandu, já mám jenom 4 tisíce nejlepší. 300 miliard, si chcete otevřít další vajíčko, lidi. Co tady bude? Vajíčko za 1 miliardu. Liška, tady vypadá dobře, a co přidává vůbec? Krát 150, děláte si srandu, tak to je extrémně opět. Bouchele, měj se tady hezky džunglí do dalšího světa. Já si asi potom koupím tady tohle, lidi, tohle peta, krát 35 tisíc za 400 robuxů, to vypadá mega zajímavě, už to kupuju, bam, tady tahle ta hustá vička, tady vypadá úplně krutě, zkusím si ji použít, dám pryč tady toho a použiju tu vičku, který budu dostávat jako peněz, bam, o můj bože, já mám 20 miliard z jednoho, děláte si ze mě srandu, už to jdu doopravdy koupit a jdu za jungle sem, tady je vajíčko za 5 miliard, tady to za 50, otevřu tohle za 50, otevírám salamandr, krát 700, o můj bože, tak to je extrémně OP. Kolik budu dostávat teď jako coinu? Bam! O můj bože, to je tolik peněz! OK, ale dostal jsem rare teďka nějakou rybku! A dokonce jsem jim dva naraz, jungle si koukej, bam, bam! Já už mám 140 trilionů, jungle si, kolik máš ty? Trilionů, 140, jo, jo, já si sradu! 140 trilionů! Počkej, jak jsi to udělal? To přece není možný. Tak jsem tady farmil mezi tím, co ty jsi nic nedělal, hele! Jaký se dělal, já si sradu! Bohle, zrovna jsem dostal meč za 15 tisíc, bráško! 15 tisíc damage, děláš si srandu, to bych taky chtěl, jungle si! Jo, chtít můžeš. Já takový meč tam nemám. Počkat, už jsem dostal nějaký. Damage 10 tisíc, děláš si ze mě srandu. To je hodně OP. Bam, bam, bam. Já už mám i diamantové, lidi, koukněte se na to. Damage 40 tisíc. Já mám meč, co dává damage 40 tisíc, junglesy. Počkej, kde jsi to vzal? To jsi skoupil, ne? Normálně, ne, dropnul mi. Už mám 800 trilionů. Co? Já už můžu jít dál, pojď taky. Tady jsou nějaký ice guardi. Další level stojí kvadriliony, nebo co to je? Vůbec ani nevím, co to za číslo. Pojďte sem, noobové. Bam, bam, bam. Jungle si už si pohni, ať můžeš jít za mnou. Já se snažím, bračko, vydělávám, co to ne. 1 trilion, OK, otevřu to. Abyssal Hydra, to má šanci jenom 1% to, co jsem dostal, jungle si. OK. Otevřu ještě tohle vajíčko za 10 trilionů. O můj bože, co tam bude? 300, to je legendárka, já mám takový štěstí na otevírání petu. Děláš si srandu? Dostal jsem další meč, který má damage 23 tisíc. Kde seš, jungle si, už jsi v dalším levelu? Ještě nemám dostatek peněz. Tak musíš pořádně vidět. Vás. Dostat se do dalšího levelu stojí 2,5 kvadrilionů. To je pěkně drahý, lidi. Zkusím si otevřít ještě nějaký vajíčka. Co tam bude? Doufám, že něco opět. Jungle si, co máš za pety, tyjo? Já mám rybku, která má 460krát, jo. Otevírám epická. Já jsem dostal epickou. O můj bože, co tam bude teď? Další epická. Děláte si ze mě srandu, lidi. Já mám takový štěstí. Ty jsi to štěstí koupil, mě to úplně jasný. Další epická. Počkej, jungle si, to je fakt hustý mít takovýhle štěstí. Já je použiju. Plus 5 tisíc. Kolik dostanu coinu z jednoho hitu? Tolik? Tak tohle je krutý. Bouchele, já si tady snažím vydělat co nejvíc peněz, ale... jsou fakt silný, jsou extrémně silný. No jo, nebo spíš ty seš noob, jungle si, protože nemáš tak OP pety jako já. Máme ten nejlepší meč, kupte si můj boží merch.